Ahoj, já jsem Simona Kubová a olympijské hry byly vždycky mým snem. Dělala jsem pro to maximum a splnilo se mi to hned 3x. Takže teď je tvoje šance. Makej a splň si svůj sen dostat se na olympiádu, protože olympiáda dětí a mládeže začíná už za chvilku. Budu ti držet moc palce. Určitě jste sledovali olympijské hry v Tokiu, stejně jako já. Pokud chcete zažít podobnou atmosféru, jako zažívali dospělí sportovci, připravte se, začněte trénovat, abyste se mohli zúčastnit a reprezentovat náš Ústecký kraj na olympijských hrách dětí a mládeže.